Ahoj, ahoj lidi, já vás zdravím u mého třetího let's play ze hry Minecraft. Opět jsme na serveru s kámošem Pavlem. Čau, čau. Tak, jdem na to. V dnešním díle dnešní díl bude jenom takový krátký. Byli jsme těžit a natěžil jsem silktačem docela hodně bloků uhlí, redstoneu, nějaký lapis a taky emeraldy, takže uvidíme, kolik nám z toho padne. Tak To asi už hodně. já taky. Tak začneme. Budu dávat mikrofon konečně, jak by to mohlo být kvalitnější ty videjka. OK, v příštích dílech už budu mít ten mikrofon, takže už ta kvalita bude určitě jiná. Tak. Jinak určitě ještě můj channel není dodělaný, to mi Pavel udělá, takže určitě brzo už to bude hotový. Přesně tak. Teda já mám, když se tam na to kouknu, tak mám 45 odebravatelů, takže někdy až natočím třeba jako společný videjko, akorát, že mě nějak furt, když natáčím s někým, tak mi tam nejde furt slyšet ten Skype a strašně potichu. A zkusil jsem to zesilovat, ale pak to strašně šumělo. Tak jsem prostě to no. Já to musím pak ještě pořešit, když tady jsme pak to, a třeba snad by ti třeba pomohli, jakože snad by ti to pomohlo s odběrama. Doufám, že jo. Tím nechci říct, že mám hodně odběratelů, ale já si to vážím, takže jako nalhávat, ale 45 lidí si k vám stoupne je docela mazec. Jinak v minulém díle nebo prostě za kamerou jsem byl na tom Warp Skeleton si udělat nějaký level, měl jsem jich asi 60. A udělal jsem si diamantový krumpač, chtěl jsem si ho enchantnout, tak jsem doufal, že mi padne něco luxusního. Úplně jsem se za to modlil a padl mi jenom Unbreaking 3, což mě docela naštvalo. Jenom Unbreaking 3, ale tak dobrý, mám zase nějaký pracovní krumpač, že jo. To jo. Ještě by tam bylo třeba ten, více by tam bylo prostě ta Efficiency 5 třeba a Unbreaking 3, tak by to bylo docela dobrý na hodně pracovně. Tady ten díl není úplně o tom, že budeme něco stavět nebo tak, určitě můžete si říct, že to vypadá nudně, ale mohl jsem si to taky vytěžit sám a chtěl jsem vám jenom ukázat, kolik jsem si toho natěžil a kolik z toho padne. Tak doufám, že to nebudete psát komenty jako toto je trapný nebo prostě takovýhle věci to. Přesně tak. Tak, já pecka už jenom 2. Hele, ty znáš Koho? tu krále. Jo. A byl jsi na tom 24 hodinovýmu. Ne. Já jsem to vydržel, ale pak jsem dlouho nespal. Nebo spíš teda spal hodně dlouho právě, že já to. A tak já jsem si dal hodně káv, takže to bylo docela v pohodě. Kýrka je dobrý, i Pedro, takže. Tak, teďka určitě, jestli nám padne 30 level, tak si uděláme krumpáč a půjdeme se enchantnout.
jsem teda úplně hrozně rád, že jsem ten počítač zprovoznil a že už mi jede i s tím, jako tím normálem, že mi bez natáčení mám 60 fps a s natáčením mám 30. Tak já mám s natáčeným 30, tak pohoda. Jo, 30 bohatě stačí. Tak, už to bude, už trošku. Koukám, že tady dělá pěkný profesionální schody. No, nejvíc. To bude nějaký provizorní. Tadam. Jinak určitě se chystám taky dělat talky. Takže vždycky jednou nebo za týden nebo za 14 dní bude talk, kde budeme prostě jenom mluvit. Takže padlo mi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 staků koulů a 36. Což je docela luxusní. Kolik je staků? 13. To je plaho, tak to je dobrý, ty jo. Dobře ty. Trošku failí tady, já nevím. A to až budeš číst ten lapis, toho budeš mít tak 4 staky, protože ten padá úplně teda masácky. Tak, teď si uděláme bloky tady. Schválně, kolik z toho budeme mít bloků. 70 milionů. Tak, máme stack a teď ještě. Takhle. Tak. Takže máme staka 32 bloků uhlí, což se nám náramně šikne, takže tady máme takhle. Jak vidíte, docela jsem hodně těžil. Ještě tady mám žele. A já jsem se vlastně předělal, takže mám vlastně 58 iron bloků. Tak a teď se ještě vrhneme na ten redstone a lapis a ty emeraldy. Tak já jsem zatím se najím. Začneme emeraldama. Pojď. Dobrý, padlo mi 6. 7, dokonce pecka. Tak teď lapis. Lapis 49, 55 pecka. Tak, jsem tu. OK. Tak co padlo? Jo, koukám si, že už si vykopal emeraldy. Kolik emeraldů? 6? 7. To je dobrý. Jo, celé jo. Ale z toho redstone padly 2 staky a 29. Tak to pěkný, tyjo, dobře. To je docela slušný. A jo. Tady to jde. Jo, no. Tak, a teď ještě tak. Byly 3, OK. Moje farmička. Nevadí. Kaš. Tak.
Já jsem čulínek, ach jo. Tak. Uděláme si krumpáč. A teď nevím jaký. Pavel myslí, že má to cenu dělat si zlatý krumpáč. No takhle, když si ten zlatý krumpáč enchantneš na dobrý enchanty, třeba Efficiency 5, Unbreaking 3 No, že se nepřehání se Efficiency 5, jo. ale tak jako když to ješ na Unbreaking, tak by trošku mohlo vydržet přece. No tak já si udělám železný. On je takhle, oni železný krumpáče jsou úplně jakože super, jo. A když to enchantneš, protože jsou strašně rychlí. Ale ono jde hlavně o to, že se strašně rychle ničej. No tak to je k mi úplně k prdu, že jo, takže. Vlastně. Warp skeleton, jdeme dolů a enchantneme si tady. Já si možná enchantnu. Já si enchantnu ten železný zatím, to jsem si tak, já doufám, že mi padne něco normálního, nebo se z toho zblázním. Tak dáme moje šťastný 13, takže 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. OK, Efficiency 4, Unbreaking 3. Jo, tak to je pěkný. Ještě si tady uděláme jeden, ten maximálně 3, že jo. Já si zkusím udělat ten zlatý krumpáč a enchantnout, jo. No tak jo. Budu rebel. No nic, jdeme domů. Tak, uklidí, počkat. Tak tady si uděláme na nástroje. Warp skeleton. Dáme tam všechny nástroje, co kde máme, najdeme, ukáž. Ještě tady máme, tady ten nechám. Takový ty lepší určitě. OK. Tak, teď to sem dáme. Šup, tohle ne. Šup. Tak, ještě tenhle. A teď ještě kde najdu nějaký nástroje. Tady nic nevidím. Tady určitě nejsou, tady taky ne. Tady by taky neměly být žádný. Jo, OK, tady sekírka. A masíčko si vezmeme. Tady nejsou. Nástroje. Nic. Tady je patka, ty jsem věděl. Tak uklidíme si to. Tak. OK, takže v dnešním díle jsem vám chtěl hlavně ukázat, kolik vytěžím z toho uhlí, z toho redstoneu, emeraldu a lapisu. Viděli jste sami, že to docela padalo. Měl jsem docela štěstí, pak jsme si enchantli jeden krumpáč, což se mi taky docela povedlo. Mám v úmyslu točit příští díl, máme tady branch mine, takže prozkoumáme různý ty caveky, pokud najdeme. Určitě budeme těžit hodně dřeva. Hodně dřeva. A příště bych asi začal točit i single možná, už uvidím, ale asi jo. OK, to je pro dnešní díl všechno, já doufám, že se vám videjko líbilo. Pokud ano, dejte like, dejte odběr, budu to mít i na Facebooku, takže když tak dám do popisku svůj Facebook, abyste se mohli podívat i svůj channel. OK, já vám děkuji a mějte se, čau. Čau.